Zdravím dámy a pánové a srdečně vás všechny vítám v novém kanále u pokračování Let's Play kariéry SF Evener 24 a vítám vás v mezisezónním speciálu před sezónou 2026. Máme za sobou sezónu 2025, která byla velice zajímavá a z mého pohledu myslím si pozitivní. Krásné čtvrté místo na konec šampionátu a mohlo to být ještě o fous lepší. Bojovalo se až do posledního rychu, do posledního závodu. A já myslím, že můžu být spokojený. Spokojený může být i náš tým, který předvedl solidní progres. No a co nás v dnešním speciále čeká? Tradičně se podíváme na nové vzhledy vozu na novou sezónu. Podíváme se, jak to dopadlo po změně regulí, protože bude trošičku zásadnější než třeba v minulých letech pro sezónu 2026. A podíváme se na jezdecké přestupy. Já se budu muset rozhodnout, kam budou směřovat mé kroky, protože už jsem odhalil v průběhu minulé sezóny, třeba v komentářích během těch let's playů, že na 99% budu chtít pro další sezónu někam přestoupit. Otázka kam, vyjednávali jsme během sezóny s Mercedesem na tajňačku, což potom vyšlo trošku najevo a tým se naštval. Čili to je určitě jedna možnost, oni o mě hodně stojí. Druhá možnost je možná Red Bull, pokud od nich dostanu nabídku. Vykašlali se na mě dříve, když Perez předváděl hrůzné výkony, bídné, a já naopak poměrně solidní. Nedostal jsem od nich tu šanci, trošku se na mě vykákli, slušně řečeno. A teď to můžu zase já vrátit jim, anebo můžu setrvat v rámci Red Bull rodiny, Red Bull akademie. A pokud mi tu nabídku najít, přestoupit tam, anebo do toho může přijít úplně nějaký jiný tým s nabídkou, která mě zaujme. Samozřejmě těch možností je tam celá řada, takže uvidíme, na to se také samozřejmě mrknem. Zrekapitulujeme se tu sezonu, podíváme se na výkonnost vozu po té změně regulí, před novou sezónou a tak dále a tak dále a tak dále. Takže čeká nás toho hodně, já vám všem děkuji moc za podporu, hoďte like, pokud se vám video bude líbit, pokud se těšíte na novou sezónu. Díky všem za jakékoliv komenty, názory na vzhledy vozu, na cokoliv, co dnes uvidíte. Díky všem také za případný odběr nebo členství, tlačítko připojit se pod videem. Díky každému z vás. No a nezbývá nám, než se na to vrhnout. A začneme čím? Začneme rovnou pěkně zostra. Pojďme si představit vzhledy vozu pro sezónu F1 2026. Jdeme na to. No a dámy a pánové, začínáme u Red Bull. Tohle je první tým, který se nám odhalí a po trošku experimentu z minulé sezóny, kdy volili převážně bílé zbarvení na Red Bull, trošičku netradiční, se nyní vracejí k, řekněme, trošičku už osvědčenějšímu konceptu designu, ale je to taková temnější modrá kombinace s černými prvky, samozřejmě nesmí chybět červená, žlutá, a věci, které byste na jejich voze očekávali. Samozřejmě už se naplno od 2026 projeví jejich partnerství s Fordem, které je také vyobrazeno na voze. A já myslím, že je to přece jenom o kus lepší než ten vzhled 2025. Co říkáte na Red Bull, dámy a pánové? První odhalený vůz a je možné, že se v něm budu prohánět v sezóně 2026. No a po Red Bullu nesmí chybět Mercedes, což je shodou okolností také jeden z kandidátů a na mé služby pro sezonu 2026. Tady máme jejich vzhled pro nadcházející sezónu. Jejich partnerství s Petronasem bude nadále pokračovat, ale Vestas bude mít na voze, řekněme to, ten hlavní slot a hlavní viditelnost po vzoru jejich Formula E týmu, takže tady Mercedes pro sezonu 2026, kombinace černé, stříbrné. Myslím si, že to vypadá solidně doplněno tou řekněme světle modrou. Něco mezi právě tím EQ Performance Vestas a Petronasem. A já myslím, že to vypadá velice solidně. Co na to říkáte vy, dámy a pánové, Mercedes 2026? No a nyní musí zbystřit fanoušci Ferrari. Tyfosi, připravte se, tady je Ferrari 2026, které bude mít převážně tedy tradiční rudou barvu, ale výrazně bude tu rudou doplňovat bílá a celá řada bílých prvků na jejich voze. A
Myslím si, že to moc pěkně k sobě sedí a pěkně k sobě ladí. No ale samozřejmě nejpodstatnější bude jejich rychlost na trati a jsem zvědav, co od nich můžeme čekat. 2025 sezona pro ně by se dala označit jako trošku zklamání, ale teď začínají všichni s čistým štítem a uvidíme, co nám přinese sezona 2026. Přinese nám ale tenhle vzlet vozu Ferrari, co říkáte na tento rudobílý vůz? Líbí, nelíbí, dejte vědět do komentů. Ferrari 2026. No a tady už se nám představí McLaren pro sezonu 2026 a jejich papája černobílé barevné provedení. Já myslím, že paráda. Netřeba znovu opakovat, že důležité, respektive nejdůležitější je to, co je pod kapotou, ale správný okulahodící vzhled vozu vám taky přidá pár koníků a pár kilometrů v hodině. Co říkáte tady na McLaren? Já myslím, že ty barvy k sobě docela sednou. Vypadá to zajímavě. Ty křivky velice podobné, jako mývaly v předchozích sezónách. Ale ta barevná kombinace je, myslím, zajímavější. Působí to dobře, ale 100 lidí z toho chutí. Co říkáte vy na tento McLaren 2026? No a nyní už tým, který byl, co se vzhledu v sezóně 2025, mým jasným favoritem a nejvíce se mi líbil její vzhled. A je možné, že pro sezónu 2026 se to bude opakovat. Dámy a pánové, tady máme Aramco Monster Aston Martin 2026 a je to opět naprosto nepřehlednutelné žihadlo, které určitě na trati i v pit lane bude přitahovat pozornost a oči všech kolem jdoucích, kolem stojících. Co říkáte na tohle parádní raketu? Vypadá to moc dobře. Co říkáte? Za mě jeden z kandidátů na nejvzlet opět i v sezóně 2026. Velice povedený vzlet, ale dejte vědět vy. Třeba se některým z vás vůbec, ale vůbec nelíbí a to je úplně v pohodě a je to úplně možné, takže klidně pište a vyjadřete své názory, ať už na tento tým nebo na jakýkoliv jiný. Můžete udělat taky nějaký žebříček nebo to popsat slovně, co vás zaujalo, co vás nezaujalo, co se vám nelíbí, co se vám líbí. Dejte vědět. Tady je tady Aston Martin 2026 a jejich spolupráce s Monstrem. No a dále se nám představí francouzská staj Alpine a jejich poměrně temný vzhled, ale parádní. Dost výrazné černé prvky a karbonové prvky, pochopitelně, ale taková temně růžová, fialová, v kombinaci s modrou, celá řada různých odstínů naskládaných k sobě a vypadá to jako taková zajímavá mozaika skoro. Vzhled vozu, myslím, povedený. Ale trápili se dost výrazně v minulé sezóně. Teď mají šanci po velké změně regulí na sezonu 2026 přijít s něčím o poznání lepším, tak uvidíme. Vzhledově, ale za mě palec nahoru. Co říkáte vy? Dámy a pánové, Alpine 2026. No a zde už máme, dámy a pánové, z Brusu nový Williams pro sezonu 2026 a bude to staronová spolupráce. BMW se vrací ke spolupráci s Williamsem a představili nám toto krásné bílomodro-černé žihadlo pro sezon 2026. Ti by si také představovali nějaké to zlepšení, nějaký ten posun kopředu a sezona 2026 jim umožní díky změně regulí toho dosáhnout. A uvidíme, jestli se zase bude objevovat Williams na popředí, jako jsme to byli zvyklí v minulosti, nebo ne. Co se vzhledu týče, za mě moc pěkná kombinace, čistý, relativně jednoduchý design, ale zároveň napaditý a za mě spokojenost. Co říkáte vy na BMW Williams 2026? No a nyní, dámy a pánové, vůz, ke kterému mám velice blízko. Tady máme V-Carb pro sezonu 2026. Tým, ve kterém jsem strávil předchozí dvě sezóny a trošku se nechali inspirovat asi mou helmou,
kterou jsem měl pro sezonu 2025 a šli do, řekněme, lehce podobných barev. No je to odvážná volba, ale vypadá to na tom voze solidně, taková temná, tmavá, fialová, řekněme, doplněna těmi tradičními prvky. Design velice podobný jako v minulé sezóně, ten se jim povedl, ale výrazné barevné odlišení nebo velká výrazná barevná změna. A myslím si, že to je velice zajímavý vůz. A mají solidní potenciál. Sezonu jsme končili výkonnostně na tom velice dobře. Uvidíme, co po změně regulí. Co říkáte na V-Carb, který už na 99% nebude mým týmem pro sezon 2026 a bude to spíše můj soupeř. V-Carb 2026. No a dámy a pánové, tady bychom mohli představit nový tým, ale nedá se to úplně nazvat novým týmem. To, co už bylo roky potvrzeno a to, o čem se už dlouho dopředu vědělo, právě teď nastalo. Přichází sezona 2026 a s ním už tedy definitivní a úplný přechod Sauberu na Audi. A tady je jejich z brusu nová mašina. Takže z výrazné zelené kicksaubrovské barevné kombinace už je to, řekněme, trošku typičtější barevná varianta pro Audi, kterou můžeme vidět v různých kategoriích a odvětvích motorsportu. Takhle tady bude vypadat už oficiální tovární tým Audi pro sezónu 2026. Netají se solidními ambicemi a pracovali dlouho přípravách na tenhle oficiální přerod a uvidíme, co oni a jejich tým, co říkáte na jejich vzhled. Tady máme, dámy a pánové, Audi 2026. No a tady už poslední tým, který si dnes představíme, a to je Toyota Haas. Už v minulé sezóně 2025 jsme viděli některé prvky Toyoty na vozech Haasu. Nyní spolupráci ještě výrazněji prohloubili a ten vzhled pro sezon 2026 tomu bude dost odpovídat. Myslím, že některým vám bude velice povědomé tenhle design a barevné provedení. Takže Toyota Haas, mnohem hlubší partnerství a myslím si, že pěkný okula hodící vzhled vozu. A jsem zvědav, co předvedou, protože měli jsme tam v minulé sezóně pár takových náznaků velkého potenciálu a solidních výsledků, především v té zhruba poslední třetině sezóny. Tak uvidíme, jestli dokážou se poprat s těma novýma regulema a připravit solidní vůz, který bude konkurenceschopný. Dámy a pánové, Toyota Haas, sezóna 2026, a tohle byl poslední tým, který jsme si odhalili, představili. Co na to říkáte? Který se vám líbil nejvíce, který se vám líbil nejméně? A můžete dát vědět pořadí, vaše názory, pocity, dojmy. Dejte vědět, jsem na to strašně zvědavý. Díky všem a teď už pojďme dále. Teď si ještě pojďme v rychlosti zrekapitulovat, jak dopadla sezona 2025, co se bodování týče, co se šampionátu týče. Norris byl tedy korunován králem bitva s Alonzem do posledního závodu. Nakonec lépe vyzněla pro Landa Norrise. Těsně za ním tady Fernando Alonso, na třetím místě Max Verstappen, který to urval přede mnou. Pro mě čtvrtá příčka, velice solidní sezóna. Leclerc pátý, potom Hamilton, Cunodák také moc pěkné sedmé místo. A Russell, Piastri, Stroll uzavřeli top 10 a potom níže jsme viděli Pereze trápícího se celou sezónu, jeden z jezdců, kteří nazbírali nejméně bodů v celé sezóně, když nepočítáme těch pár, kteří měli úplnou nulu, a to byli Williamsy, Zaubry a Ricciardo v Alpinu. A uvidíme, zdali všichni tito jezdci budou pokračovat i pro sezon 2026. Měli jsme tam nějaké spekulace o Perezově konci v průběhu minulé sezóny, tak uvidíme. McLaren zvítězil v poháru konstruktérů, tam jsme s nimi bojovali také do posledních momentů. A nakonec je to krásné druhé místo pro nás. Třetí byl Aston Martin, čtvrtý Mercedes, pátý až Red Bull a šesté Ferrari. Velké zklamání pro ně a budou chtít určitě změnu pro sezonu 2026. Haas, Alpine, Williams a Sauber potom na tom byli ze všech nejhůře. Tady jsou souhrn mých trofejí, které jsme mohli vidět i v úvodu videa v té mé místnosti s trofejemi, ale tady máme to všechno zrekapitulováno, takže 3 druhá místa, 5 třetích míst a jedno vítězství, které přišlo v Belgii na parádní trati ve Spa. A celkově povětšinou to bylo na bodech, občas nějaké ty průsery,
A Imola byl, zdá se, v tomto ohledu nejhorší závod, 11. místo, ale celkově to můžeme brát, myslím, pozitivně. A tady už máme jezdecké statistiky. 0 šampionátů, 0 poháru konstruktérů, 0 pole position, ale 311 bodů nazbíraných, 1 vítězství, 9 podiových umístění celkově, průměrné místo v cíli 6., průměrné místo na startu 10., 7831 najetých kilometrů, 9 nejrychlejších kol, 1438 odjetých kol a zatím jsem byl v F1 součástí jednoho týmu, když nebudeme počítat samozřejmě juniorské kategorie. No tady se můžeme podívat ještě naposledy, jak vypadala sezón a jak vypadala jakoby ta výkonnost na konci sezóny. Předtím, než se nám vše změní pro sezónu 2026, povedlo se adaptovat všechny součástky pro tu změnu regulí, časy a spolehlivost tedy převážně, a uvidíme, co nám to přinese pro sezónu 2026, jak dopadnou všechny ostatní týmy, uvidíme. Tady ještě přehled kontraktu, kde jsem měl za cíl dostat se na hodnocení 89, dostal jsem se na rating 90, takže jsem splnil kontrakt a to, co jsem měl, a myslím si, že je něco navíc. Tady pro ty z vás, které tohle zajímá, se můžete podívat na ty accolades, na ty takové vaše, řekněme, úspěchy, které jsou nově v F24 v té kariéře přidány a postupně se vám to akumuluje a sbírá. A pomůže vám to také trošku vylepšovat některý ten rating. Takže tady máme už u některých tier 2 jakoby tu druhou úroveň a postupně se dostáváme ku předu. Nejblíže jsme u tieru 2, u podiových umístění mám 9 podiových umístění z 10, takže tam už se velice brzy můžu vyhoupnout a pokud to splníme, tak nám to zvedne ten racecraft. Tady ještě souběžně trvající rivality. Například s Hamiltonem, kde se bojuje o rating, kdo se dostane na 92 nebo tak nějak. A tady jsme měli šampionátový souboj, ten bohužel vyzněl lépe pro Hamiltona, teda pro Verstappena, sorry. No a rivalita v rámci týmu s týmovým kolegou, tam jsem Yukiho porazil. No a tady je souhrn toho progresu jezdeckého hodnocení mého v průběhu druhé sezony. Vidíme, že tam postupně to šplhalo v průběhu sezony nahoru. Jediný atribut, který je výrazně odlišný než všechny ostatní, je ten fokus, to soustředění jakoby. A tam, jakmile už jsme se dostali někde té 80, tak tam už to pak jakoby přestalo růst a už se to tak začalo jakoby hýbat nahoru dolů. Podle situace je to takové jakoby soustředění, psychická pohoda, připravenost, záleží, jak se vám povede kvalifikace závod, jak se vám nepovede, jak uděláte chybu, jak dopadnete vůči očekávání týmu na závod a tak dále. Takže tam to fluktuje a pohybuje se to nahoru dolů. Ale jinak, co se těch jezdeckých kvalit týče, tak tam jsem nabíral zkušenosti a zlepšoval se postupně v průběhu sezóny. No a tady se můžeme podívat na aktuální rating jezdců a můžeme se také podívat na nové kombinézy pro nadcházející sezónu. Začínáme u Maxe Verstappena 97, ten je stále nejlepším jezdcem, ale už na tom nejsem také vůbec špatně, 90 a jsem dokonce i v awareness lepší než Verstappen. Což je takový jakoby přehled na trati a jakoby vyhýbání se kolizím a jo, taková opatrnost, řekněme, těžko to přesně úplně popsat. No a tady kombinéza Ferrari a Charles Leclerc je hodnocení 94, kombinéza McLarenu, tady máme Aston Martin v jejich novém úboru, tady už se nám některé opakují, protože to jsou samozřejmě druzí jezdci, tady máme Albin poprvé, Alpine, BMW Williams a Toyota Haas. A zde budeme mít potom ještě Audi a Valtteri Bottas. Tohle jsou jezdci zatím pro sezonu 2025, uvidíme, zdali dojde k nějakým přestupům a změnám pro sezonu 2026. A to je, myslím, vše, tady už jsou potom jezdci, kteří jsou bez angažma. Tak uvidíme, jestli se někdo z nich dostane do F1. No a dámy a pánové, teď už možná to nejdůležitější ze všeho. Má budoucnost. V jakém týmu budu jezdit v sezóně 2026? Pojďme se na to podívat, pojďme se podívat, jaké nabídky dostanu. A je to tady. Máme opět 4 nabídky jako v minulé sezóně a je to možnost setrvání ve V-Carbu. Je to možnost přestoupit do Aston Martinu. Dále je tu také nabídka Red Bullu, kteří už konečně uznávají mé kvality a mají o mě teďka na poslední chvíli zájem. A tady Mercedes, se kterými jsme vyjednávali v průběhu sezóny a tam ta vyjednávání nakonec byla odhalena. Tady máme nějaké informace z té tajné schůzky, takže tady máme nějaké ty informace, ale není to úplně v tuhle chvíli podstatné. Čili
tady je můj výběr. Někteří z vás jste psali, abych přestoupil do Williamsu, ale Williams mi nabídku nedal, takže tady jsou ty čtyři volby. Nesmím se nechat zlákat tím vzhledem Aston Martinu, který se mi strašně líbí. A tak by mě to k tomu týmu táhlo. Red Bull, myslím, nebo Mercedes. Tohle není vůbec snadná volba. Je tady spousta pro a proti, možná pro každou z těch variant. Ale opravdu se nejvíc přikláním k tomu Mercedesu, se kterým jsem vyjednával v průběhu sezóny. Ti prostě o mě vyloženě projevili zájem. To dlouho se o Red Bullu říct nedalo. Samozřejmě každý na to bude mít jiný názor, ale jde tady v tuhle chvíli o mou sedačku a můj názor je tady v tuhle chvíli ten, kterým se musím řídit. A dámy a pánové, bude to přestup, odchod z rodiny Red Bullu. Děkuji jim za příležitost, kterou mi dali a že jsem se díky nim dostal do F1, ale je čas udělat krok dále. Uvidíme, jestli to bude krok správným směrem. A dámy a pánové, podepíšu s Mercedesem. Pojďme na to. Tady už bychom měli mít připravený kontrakt a nějaké podrobnosti kolem něj. Tak co pro nás mají? Už jenom zbývá podpis, ale ještě klídek, počkej s tím podpisem. A neudělej tam nějaké kaňky. A podle této obrazovky by můj týmový kolega měl být Lewis Hamilton, ale psali jste, že tohle je takové jakoby random, že ta hra to tam prostě nahodí, ale nebere to v potaz tu, už tu nadcházející sezonu, takže se klidně může stát, že to bude Russell a Hamilton někam přestoupí a bude to opačně, takže tady se to nedá podle toho úplně moc brát, ale každopádně, ať už by to byl asi Hamilton nebo Russell, tak budu týmovou dvojkou z začátku, takže ta čísla asi jakoby odpovídat budou, i kdyby ne, třeba ten jezdec. A doporučuje se dát cíl 92. Myslím, že tady už to šplhat bude opravdu mírně, takže nebudeme to přehánět, dáme těch doporučených 92, většinou jsem dával o kousíček více. Myslím si, že nemá smysl teďka dělat nějaké velkohubé prohlášení a být příliš egoistický. Řekněme, že těch 92 zvládnem, i tak by to byl moc pěkný progres a myslím si, že to nebude snadné už tady v takovýchhle hladinách se zvedat. No a tady už si můžeme zvolit i délku kontraktu. Mám tady možnost podepsat na jednu nebo na dvě sezóny. Na dvě sezóny by mi to dávalo smysl, ale přece jenom zase se nechci úplně dlouhodobě někde upsat a kdo ví, co se může stát. Po jedné sezóně si zase můžeme sednout, můžeme prodloužit smlouvu, můžu mít otevřené vrátka někam jinam. I když u dlouhodobého kontraktu byste taky měli mít možnost jakoby případně zrušit ten kontrakt předčasně, ale takhle to bude, myslím, férovější pro obě strany a uvidíme, co nastane po sezóně. Takže dámy a pánové, teď už nezbývá nic jiného, než to podepsat a máme podepsáno, podepiš to, dělej. Na co čekáš? Stávám se jezdcem Mercedesu pro sezonu 2026. Co on to nepodepsal? On to nepodepsal. To je fake. Na dámy a pánové, tady už máme kalendář pro nadcházející sezónu. Dojde tam k pár změnám. Budeme mít tak jako v sezóně 2025 jeden sprintový závodní víkend. Nicméně nebude to v Brazílii, tentokrát to bude v Rakousku. Vrací se tedy Red Bull Ring. A pro sezonu 2026 se nepojede na maďarském Hungaroringu a vrací se nám velká cena Azerbajdžánu v Baku, takže Red Bull Ring Azerbajdžán se nám vracejí a Maďarsko a Brazílie pro sezonu 2026 kalendáře odpadávají. A tady už v nové kombinéze, v novém týmu a zdá se s mým novým týmovým kolegou, nevím čemu tedy můžu věřit, jestli tady tomuto nebo tomu, že tam byl uvedený Hamilton, dozvíme se asi později. A má nová helma, samozřejmě noví sponzoři, partneři, ale zbarvení si ponechám fialové a uvidíme, jak nám to pofrčí.
Dámy a pánové, nová sezona se blíží. Muselo tam dojít k jezdeckým přestupům nějakým minimálně, protože já jsem změnil tým. V Mercedesu můžou být pouze dvě sedačky, takže minimálně několik jezdeckých změn bychom měli vidět. A pojďme se na to podívat. Dámy a pánové, tady to máme. Oliver Bearman podepisuje v Red Bullu, nahrazuje Checa Pereze. Perez ale nekončí kariéru a přestupuje do Alpinu. Gasly nemá sedačku v F1. Lewis Hamilton. Lewis Hamilton mě nahradí ve V-Carbu. Tak to jsem nečekal. Tak to je na druhou stranu. Jednak je to šílené. A je to na druhou stranu drsné, protože V-Carb opravdu se stal jedním z top týmů. Dokonce je už lepší než jejich mateřská stája. Mohli bychom možná říct, že v rámci rodiny Red Bullu je teď mateřská stáje V-Carb. A Red Bull jsou jenom takový ti přicmrndávači s prominutím v uvozovkách. Alespoň byli na konci minulé sezóny. No a Hamilton tedy pojede ve V-Carbu, takže zajímavá sestavička pro V-Carb, silná a silný vůz asi nejspíš, tak uvidíme. A pro mě tedy přestup do Mercedesu, takže a čekal jsem možná více změn. Překvapuje mě Oli Bearman do Red Bullu. Oli je součástí akademie Ferrari, ale povedlo se Red Bullu jim mohl nějak vyfouknout a Perez ale nekončí, jak se spekulovalo, a šanci mu dal Alpine. Gasly nemá vůbec žádnou sedačku, tam bylo dost kandidátů horších podle mě než on a ti si sedačky udrželi, takže to je velice zajímavé. Tak co říkáte na tyhle jezdecké změny? No tady už, dámy a pánové, máme po změnách regulí předpokládanou přibližnou výkonnost týmů a vozů pro sezonu 2026 a vypadá to, že V-Carb bude i po změnách regulí hodně silným soupeřem, ale celá řada týmů vypadá dost solidně, vypadá to tam poměrně vyrovnaně, protože by neměl nikdo nějak zásadně zaostávat. Audi nevypadá vůbec zlé, no pro nás také relativně solidní, ale bude to dost práce pro všechny týmy, myslím, a uvidíme, jak to bude dále pokračovat, takže pojďme dále. Máme velice solidní aerodynamiku, jsme na tom dost bídně, co se šasí týče, ale alespoň máme většinu těch upgradeů odemklých a můžeme se k ním v průběhu sezony nebo dalších sezon dostat. A dobře jsme na tom také s motorem a dost špatně jsme na tom se spolehlivostí, takže určitě je na čem pracovat. Nemáme teď moc bodů, takže 157 za to si moc nepořídíme. No a tady už máme předsezónní testy a předsezónní fotografování a představovačku gridu. Jezdci v nových kombinézách, někteří v nových týmech, co se po čase vidí. Hamilton v tom úboru V-Carbu, to je strašně zvláštní pohled. I na mě v Mercedesu, Bearman v Red Bullu, tak to je teda něco. Audi, Bottas, Zhou tam zůstali. Stejně jako v Aston Martinu v McLarenu jezdecká sestava zůstala. Tady je grid pro 2026. No a tady už se ozývá přímo samotný Toto Wolff, který teďka bude mým šéfíkem. Zajímavé šéfy jsem měl v průběhu své kariéry teda. Toto Wolff tady říká, že důvěřujeme tomu, že náš tým bude konkurenceschopný od začátku sezony, takže očekáváme, že budeš závodit a bojovat na špici pole. A pracuji tvrdě na vývoji a uvidíme, jak to půjde dál. No, takže určitě podobné cíle budou mít skoro všichni teďka a jsem zvědav na první závod sezóny. No, tady ještě má helma pro nadcházející sezónu. Zůstávám věrný svému designu, zůstávám věrný svému barevnému provedení z té minulé sezóny. Samozřejmě tu jsou nějací noví partneři a Mercedes. Ricard jsem přehodil na bílou, sedne to tam více než ta žlutá varianta toho loga.
a máme tady partnery týmové jako Ineos a Petronas, Teamweaver a CrowdStrike, který je potom na boku té helmy a tak dále, ale jinak taková má klasika. No a dámy a pánové, to tady nacházíme se v Bahrajnu na předsezónních testech. Přípravy na novou sezonu tady v plném proudu. A uvidíme, jak to bude vypadat. Samozřejmě z testů se nedá úplně dělat nějaké jasné závěry, ale alespoň trošičku bychom si mohli udělat nějaké povědomí o tom, jak to bude s tou výkonností, jestli bude někdo vyloženě zaostávat, jestli někdo překvapí, bude vysoko. Samozřejmě Bahrajnu kvalifikaci se teprve uvidí, ale tady bychom v testech už se mohli dozvědět alespoň nějaké první střípky a hlavně já se poprvé budu moci projet se svým novým vozem a bude to určitě o poznání odlišný pocit a jiné chování než můj minulý V-Carb, tak uvidíme. Tady už sledujeme Oscara Piastriho, který je jeden z prvních, který vyjel na tráť a slyšíme i nové motory, které jsou v útrobách vozu. Jsou to stále V6, ale myslím si, že znějí lépe. To podřazování znělo parádně, je to takové masitější, mi přijde. Jo, já myslím, že na V6 je to solidní. Carlos Sainz se svým vozem, Ferrari také na trati, Ferrari zní trošičku jinak, pochopitelně. Ale taky OK. No uvidíme, jaké se začnou objevovat časy. Mé první pocity také. Tady Oliver Mann vyjíždí přede mnou. Jsem v ostrém pokusu. Většina jezdců už na červených pneumatikách a testují se kvalifikační pokusy. A první pocity nejsou vůbec špatné s tím novým Mercedesem. Ale bude to chtít trošku si zvyknout. Možná udělat nějaké úpravy v nastavení, ale o toho tu máme i ty testy. Zatím mi přijde docela stabilní a to je pro mě osobně důležité. Dobře, vypadá V-Carb, jak se dalo očekávat. Audi Joe je taky celkem vysoko, Haasy s Toyotou, Toyota Haasy celkem dobrý. Russell 10. Ale jak jsem říkal, jsou to testy, nedá se to brát úplně v potaz. Alpiny bída. No i pro mě teď čisté kolo a posun na 12. místo. Je to tam ale strašně těsné. No a tady už tady výsledky předsezónních testů, posledních testů před startem ostré sezóny. Všichni už na to dupli v závěru testů na červených pneumatikách. Možná se mohlo lišit palivo a některé další věci. A samozřejmě jsou to stále testy, někteří možná si nechávají nějaké skryté karty. Já doufám, že mi ano. Hamilton zajel nejlepší čas těchto testů, Max Verstappen druhý. Takže V-Carb, Red Bull V-Carb, Tsunoda velice dobře. A vypadá to, že Audi opravdu se připravoval dlouhodobě na sezonu 2026 a vypadají zatím slušně. Myslím, že to vypadá i na mírné zlepšení od Ferrari. McLaren těžko říct úplně a níže bohužel i my, ale jak vidíte velice těsné 7 desetin na nejrychlejší čas, takřka stejný čas mám s Georgem Russellem, mým novým týmovým kolegou. Oliver Mann v Red Bullu trošku zaostal za svým parťákem, ale jo, je to fakt těsné, takže a navíc je to nováček, takže uvidíme. No a Alpiny, ty vypadají bídně, Perez úplně poslední, ale i jakoby ten poslední Perez 1.3 na nejrychlejší čas, to není zlé a myslím, že se to trošku zcvaklo k sobě. Oproti třeba minulé sezóně, kdy ty Alpiny často zaostávaly dost výrazněji, takže nemůžeme je úplně ještě odepisovat, ale uvidíme. Tak to bychom měli, máme za sebou i testy a přípravu na sezonu 2026.
A teď nám nezbývá, než se připravit na ostrý start sezóny. Budeme tedy zůstávat tady v Bahrajnu, kde odstartuje sezóna prvním závodem a snad to bude stát za to. Já se těším, doufám, že vy taky, dámy a pánové. Hoďte like, pokud se vám video bude líbit. Hoďte like, pokud se těšíte na start nové sezóny. A moc díky za jakoukoliv podporu. Díky všem, kteří byste klikli na odběr, pokud vás baví má videa. A samozřejmě obrovské poděkování ze srdíčka pro členy kanálu. Tlačítko připojit se, můžete se stát nováčkem, hvězdou, legendou. Jedna ze tří úrovní. Získat tak pro sebe nějaké odměny, výhody, předběžný přístup k videím. A samozřejmě tím podpoříte mou tvorbu a můj kanál, abych mohl dále pokračovat. Moc si toho vážím, díky každému. No a budu se těšit na vaše komentáře, názory a na start nové sezóny 2026. Teď už mlčím, loučím se, mějte se krásně, naviděnou, naslyšenou. A co takhle omrknout ještě něco dalšího? Co kdyby vás zaujalo například tady video v rohu? A nebo zde pode mnou níže? Taky možnost, pokud má série nějaký playlist, tak ho najdete zde na levé straně obrazovky. No a samozřejmě budu vám zavázán, pokud byste videu dali odběr. Díky moc vám všem.